Ahoj, díky moc, že se koukáte na Roadblog a že ho odebíráte a sledujete i ten Instagram, Facebook a všechny tyhle ty věci. Snažím se být trošku aktuální, jak to jenom jde. Mám tu Subaru a konkrétně můj vždycky nejoblíbenější model od Subaru, takže Outback. Prošel modernizací, já jsem tady měl vlastně ten předchozí modelový rok. Tenhle má pár změn, já vám je řeknu vevnitř, mám je i sepsaný dokonce, abych na ně nezapomněl. Ale takovou tou výraznou je, že přišel o to typický denní svícení v mlhovkách. Prostě bylo to taková klasika u Outbacku a už ho nemá a svítí klasicky tenhle ten LED podpis, jak to u Subaru teď bývá vlastně u všech. Takže svítí tohle, LED světla, blinkry jsou klasicky žárovkový, to je vidět. Vepředu je kamera, to je první věc, tak to ukážu rovnou takhle. Jinak vzhled se v podstatě nijak nezměnil. Je to Outback. A jak jsem říkal, že je to můj nejoblíbenější model, z čeho to pramení? No protože je to takový podle mě dobře prakticky využitelný auto, protože má vlastně všechno, co vy potřebujete. Je to kombík, velký kombík, s dobrým motorem, 2,5 litr benzín, teď už v tomhle modelovém roce není žádný jiný motor. Na diesel zapomeňte, není tam, je tam prostě jenom 2,5 litrový benzín. Má světlou vejšku, dobrou, je to přes 20 cm, je pohodlnej, jede dobře a co jsem zjistil, tak nevím, co se změnilo v tom modelovém roce, ale je i úsporný. Oproti tomu, co jsem měl předtím, je úspornější. A je to prostě absolutně univerzální auto. Pohodlný, vysoký, permanentní čtyřkolka, jak to má být. Levork je třeba krásný, já ho mám rád, skvěle se s ním jezdí v zatáčkách, ale už je prostě moc nízký na to praktický využití pro mě, prostě dostat se mimo silnici. Tohle je prostě Subaru jako Subaru. Samozřejmě vy jako Subaru určitě máte Verix STI a já to chápu. Mě tahle éra trošičku minula, Verix STI je skvělý auto, ale já byl vždycky Outbackovej. A prostě Outback je Outback. Tenhle je trošičku polepený, klasicky, ale je to prostě, ať je vidět, že Subaru dbá na bezpečnost, je to teď priorita, uvidíte, tady EyeSight třetí generace. Je tady tahle ta moje klasická, ne úplně oblíbená roletka, ale tak, jde to. No. Kufr je opravdu skvěle velký, sedačky se dají sklopit odsuď, takže vám vznikne takováhle plocha. Je fakt velká, v předchozí generaci jsem tam zkoušel lehnout a člověk si tam lehne. Sice ne přímo takhle rovně, ale trošku úhlopříčně, ale jde to. Tahle generace bude úplně stejně velká. Pod tou podlahou jsou ještě velký plochy odkládací, opravdu velký, což je daň za to, že tu není rezerva. A já bych radši rezervu. Ale ty plochy jsou prakticky v tom, že vám tam věci nelítají, když jezdíte. Ale tohle auto není zas tak na divočení, jako třeba Levork, tohle je takovou na klidnější jízdu. Takže ta rezerva by tam klidně mohla být, tohle auto se spíš podívá do terénu, než jako na nějakou divokou okresku. Ale není tam. No a tohle je přesně ta věc, co se vám s tou roletkou může stát, prostě se tam netrefíte, ale OK, to je prostě taková klasika, no. Relativně, no, přiměřeně rychlý to víko kufru, jako zavírá se dlouho a vy to auto nemůžete zamknout, dokud se nezavře. Až teď můžete zamknout, dejme tomu, mohl bych zamknout. Zamykat nebudu. Naopak budu odemykat, tak. No a uvnitř. Někde jsem slyšel nebo četl, že je tady víc místa než v Superbu vzadu. To nedokážu přímo porovnat, protože Superb nemám tady, že bych jako si tam sednul taky. Ale každopádně, kolik je tady místa? No je to krása. Místa je tu dost. Sedačky jsou pohodlný. Před nohama plno místa, sedím sám za sebou, mám 184 cm a tady prostě nebude strádat vůbec nikdo podle mě. Líbí se mi, to už jsme teda vyzkoušeli, že se dají fakt vysoko posunout ty hlavové opěrky. To je zase, jakčkoliv se tím třeba Subaru nechlubí, ale prostě pro bezpečnost to má prostě podle mě velký efekt, protože někdy se dají vysunout jenom trošku a máte furt jakoby za krkem jenom. Tady vysunuté hodně, nad hlavou mám místa tolik, paráda. Jsou tady vyhřívané zadní sedačky a dvě USBčka, jenom nabíjecí. Není tady zásuvka na 220, ale aspoň ty USBčka. Co mě potěšilo, a je to fakt takový jako prostě dobrá věc, že jsou tady automatický dojezdy na všechny čtyři okna, i takhle i zepředu, i od každého toho člověka, jestli může stáhnout, podrží, má to ty dvě polohy, sjede to až dolů. Je to taková blbost, ale prostě automobilky to teď do aut nedávají,
A Japonci to taky nedávali a najednou Subaru prostě má to na všechny okna. Nebo najednou, ono to měli předtím. Ale to je prostě podle mě praktická věc, když si chcete stáhnout všechny okýnka a užít si trochu vzduchu, tak jenom ťuknete a stáhnou se. No, tak dost povídání o místě vzadu, i když počkat ještě loketní opěrka, no jo, je tady, je tady. Sedí se tu hezky, cestovat na další trasu, dokázal bych si to představit, a taky, že tady lidi cestovali, já jsem teda řídil, ale jezdil jsem zase na festival, takže důkladně vyzkoušený auto. Takže co vám budu říkat, je to opravdu vyzkoušený, není to jenom z nějakého jednodenního testu. Místo vepředu je tady teda Audio Harman Kardon, protože je to nejvyšší výbava. V Čechách to máme trošičku jinak než na Slovensku, jak jsem koukal, tam jsou prý jenom dvě. No a já tady mám desky s informacema. Tady jsou změny, ale takhle. Já začnu asi tímhle, což je cena. Tahle výbava je Sport ES Lineartronic, takže všechny výbavy mají Lineartronic, jo? Ale v názvu to je 175 koní, všechny motory jsou stejný. Ačkoliv tenhle se jmenuje ES, že má, myslím, že je to kvůli tomu, že má tenhle ten sportovní přepínač, ale nejsem si 100% jistý, každopádně parametry mají všechny stejný. Stojí 1 080 000. A úplně vám bude stačit ten základní aktiv za 950 000. A tady vám vysvětlím proč. Protože tady máte navíc. O, palec větší kola. 18. Je to pořád pohodlný, ale na 17 to jako nic nestrádá. Elektrická ovládané střešní okno, to už máte od prostřední výbavy. Já ho nepotřebuju v autě. Upřímně, já ho nepotřebuju. Je to fajn, že si sem dostanete čerstvý vzduch, ale dokázal bych bez něj žít. Kožený interiér sedadla je jenom v té nejvyšší výbavě, OK. No a víte co, na tohle se asi podívejte doma, to má normálně na stránkách Subaru, samozřejmě se na to podíváte. Můj názor je ten, že stačí úplně výbava aktiv, takže za 950 tisíc. Technická data, ty já si zase tak moc procházet nebudu a fakt jenom rychle tohle. Technologie EyeSight 3 je tady, že umí aktivně udržovat vozidlo v jízdním pruhu. To ten systém předtím neuměl. Je tady lepší ukazatele slepých úhlů, předtím byly v zrcátkách, teď jsou tady po straně, jak už to nový Subaru mají a je to víc vidět. Side view monitor je tamhle, v tamhletom zrcátku je kamera dole, v tomhle ne, ale protože tamhle to kolo a ona snímá vlastně to přední kolo, já vám to ukážu. A protože vy ho, to vidíte vlastně nejhůř z pohledu řidiče. Tady se kouknete, tady se vykloníte z okýnka. Ale tamhle na to kolo byste neviděli, takže se to tady dá takhle zapnout a tady je vidět to kolo. Je tam jenom tahle ta jedna, pak že jo, ta vepředu a takhle tímhle se to přepíná. No, takhle máte jenom tu přední, jenom to kolo, detail, abyste viděli, když někam najíždíte. Aktivní vodící čáry parkovací kamery, to je tohle, kde se natáčej. Čelní partie vozu, nový design kol, OK, čelní partie vozu asi je trošičku změněná, tam ten rozdíl úplně nevidím. Bilet hlavní světlomety svítějí super silně, jsou natáčecí a to natáčení si můžete vypnout, když vás to z nějakého důvodu štvalo, můžete se vypnout. Sice to tady není na to tlačítko, máte to v menu. Jedna nová barva karoserie, červená perleť, nové audio, tam jsem si nevšiml moc rozdílu, vypadá to hezky, funguje to rychle, hraje to dobře, opravdu moc dobře. Nový volant. Toho jsem si zase tak nevšiml, ale všimnul jsem si tohodle a to je vyhřívání volantu, to je novinka, takže vyhřívání volantu. Úprava motoru s ohledem na splnění nových emisních norem, změny na řazení, zavěšení kol, brzdách. K tomu se dostanu, k dispozici motorizace 2,5 litru, jenom ta Lineartronic, nově 7-stupňovej, ty předvolený stupně převodovky, je jich tam 7. A je to klasicky tak, že páku se řadit nedá, jenom pádlama pod volantem. Ve specifikacích sport přijáno vyhřívání volantu a zadních sedadel. Ano, přesně tak, to jsem říkal, tak jedem. Řečí dost. Ale mně to přijde takhle praktický, aby jsme si shrnuli fakt jako čistě fakticky ty novinky, které tady jsou, abyste věděli, v čem je to jiný oproti tomu, co jsem měl předtím. No, takže tyhle ty změny tady jsou. Pár věcí tu není, že jo? Klasicky není tahle ta kaplička nahoře, jako je u teď jiných těch Subaru, co jsem měl, XVčko, Impreza, nebo to aktivní zrcátko, který umí přepnout ten pohled z té zadní kamery, abyste viděli dozadu, už tam sedí lidi, jako má Levork, to tady taky není, ale pořád se to vylepšuje, jde to vzhůru a je vidět, že prostě se to vyvíjí, že to nejsou revoluční změny, ale jsou to evoluční změny a pomáhají tomu. To připínání těch režimů je tady fakt praktický, protože je na volantu a když třeba potřebujete předjet, jenom šoupnete na sport a jedete, když jedete normálně, nemáte Ičko a žádný ekorežim tady není. Brzda elektronická a takhle teda funguje ten manuál. Vy si přepnete doleva tu páku
a můžete si řadit manuálně, což funguje rychle, ale jenom těma pádlama. A upřímně tahle logika se tak vylepšuje, že ano, pořád to není manuál, není a nebude, ale docela příjemně se mu to takhle dokáže přiblížit. Neříkám, že ho to nahradí, ale může se mu to přiblížit tím, že si můžete řadit takhle těma pádlama. Jinak jezdím na ten Lineatronic a ten prostě takhle přeřazuje těch 7 virtuálních stupňů sám. Někdy i trošičku cukne, což nevím, jestli je teda schválně, jako aby ukázal, že přeřazuje. Já bych se klidně, jako asi bych si dokázal představit život i bez toho, že by takhle neodřazoval, ale je to tak nastavený, lidi si to přáli a Subaru jim vyšlo vstříc, takže proč ne? Audio systém. Už jsem to říkal, říkal jsem to u té předchozí generace, hraje výborně. Tenhle ten nejvyšší Harman Kardon je fakt hodně dobrý a moc příjemný poslech, příjemný audio. Apple CarPlay tady funguje úplně skvěle, bez problémů, napojíte, funguje to. Pozor, tu vestavenou navigaci tady ani nepotřebujete, protože už v tom základu máte tohle napojení toho mobilu, takže tam hodíte navigaci. No a brzo i z Apple půjdou externí navigace, takže Waze si budete moct pustit sem. Což je taková docela dobrá novinka, takže to ještě víc sníží význam vystavených navigací. Podle mě. A k samotné jízdě. Ta je i na těch větších kolech. Úžasně pohodlná. Opravdu to je ticho a pohodlí. Já bych úplně, a vůbec nevím, proč mi to tak jako se dere na jazyk, ale úplně po slovensky bych to řekl, že je lahodná. Já úplně si dokážu představit, jak Rasťochvala říká, že ta jízda je lahodná. Nebo ten projev, že je lahodný. Já nevím proč, ale hrozně mi to k tomu sedí. To je prostě tak sametový projev toho motoru. Tady je strašně sympatický, že ten motor opravdu, je to boxer samozřejmě, to auto je permanentní čtyřkolka, jsou takový ty věci, které ani neříkám, protože je mi jasný, že vy to víte. Ale už od těch nejnižších otáček se nádherně sbírá, samozřejmě nemá turbo, a prostě táhne a tak jako příjemně, ale tak prostě sametově jemně a má takový hrozně příjemný projev, takový uklidňující ta jízda. Je to fakt radost. Jak prostě ve městě je to pohodlný, mimo město, na okreskách, na dálnici, plná pohoda, ticho, klídek a relaxační jízda, kterou si užíváte, že prostě tada. Zapnete si tady samozřejmě adaptivní tempomat, systém EyeSight, systém dvou kamer, takže stereo kamery, které dokážou rozpoznat, co je jak blízko, daleko a jak je to velký, podle toho se zachovat. No, pane jo. A ten systém EyeSight je prostě letama zdokonalovaný a ten adaptivní tempomat, já vám ho ukážu, já schválně pojedu asi i na dálnici, jak funguje, jak dobře funguje takhle. Protože on dokáže rozpoznat, co je to za, jak velký auta před váma jsou, dokáže zastavit to auto do 50 km/h. Fakt to dokáže, testovali jsme to při testovacích jízdách. A funguje to fakt naprosto plynule, tenhle ten systém těch dvou kamer. Systém EyeSight je podle mě jeden z nejlepších, ačkoliv se to někomu může připadat zastaralý, že to jsou prostě jenom dvě kamery. Ale je to fakt vymakaný, funguje to dobře. No a ta jízda, takhle prostě to běžný zrychlení na ten režim i začíná příjemný zvuk toho motoru. No a jede se a pořád hrozně pohodlně. Já jsem takhle jel z Hradce Králové, protože já jsem teď jezdil na Rock for People, jel jsem v noci zpátky, využil jsem ty světla, které svítily úplně úžasně. Ta jízda byla úplně skvělá. Já jsem schválně, to jsem jel někdy v noci nebo večer a jel jsem mimo dálnici kvůli tomu, protože ta jízda byla tak pohodlná. Protože jsem si to chtěl užít, chtěl jsem se projet, stáhnul jsem si okýnka, otevřel jsem si to střešní okýnko a prostě jsem jel absolutně v pohodě. A to jedu na to Ičko, pokud přepnu na Sko, což přepnu za chvíli, tak tam bude vidět ten rozdíl, jak se chová ještě akčnějc ten motor. Dostanu se ke spotřebě, protože to pro mě tady byla fakt To pro mě tady bylo hodně velký překvapení. A tak nějak popírá to, že jak jsem vždycky říkal, že s každým Subaru jezdím okolo 9 litrů. A to tady vůbec neplatí a nechápu proč, protože tohle 2,5 litrový Outback se stálým pohonem všech kol, Lineartronikem a
Já prostě s Imprezou jsem měl, s tou 2-litrovou jsem měl 9 litrů, s XVčkem jsem měl 8,5, myslím. No a tady jsem tak jako jezdil, najel jsem to fakt hodně s tímhle autem. No a teda spotřebu tady mám průměrnou 7,6 litru. 7,6 litru za celou dobu, co to auto mám, najel jsem s ním 1158 km. A trošičku teda stoupla, byla myslím 7,3, protože na začátku jsem jezdil fakt jako pohodě, okresky, ale i o dálnice občas. No a pak ke konci už jsem měl i takový rychlejší přesuny, kdy jsem potřeboval někam opravdu rychle jet po okreskách. No a hlavně mě to bavilo. Přepnul jsem si na S-ko a jel jsem a pořádně jsem tam prostě projížděl ty okresky a bylo to jak pohodlný, tak zábavný. Prostě tohle auto je takový kompromis, ale ten pozitivní kompromis. Ten kompromis v tom pozitivním slova smyslu, ten kompromis, kdy vám to auto poskytne všechno, co vlastně, co potřebujete. Je to velký auto, je to pohodlný auto, je to zábavný auto a je to auto, který docela složitě hledá terén, ve kterém by neuspělo, nebo který by byl neprojeditelný, protože ta výška je dobrá. Už je tady X-mode, takže můžete zapnout X-mode, který upraví, teď jedu moc rychle, ale upraví chování toho pohonu, reakce na plyn, ty čtyřkolky, takže do terénu to pak jede úplně. Pak vás omezuje v podstatě hlavně ta dílka toho auta, která je prostě velká, a ty nájezdový úhly, které nejsou úplně největší. Ale pořád je to jenom kombík, je to jenom vysoký kombík. Tohle auto vám vlastně dokáže, že nepotřebujete SUVčko. Tohle je auto, ve kterém si nepotřebujete nějak nic dokazovat, protože je to Subaru, u nás pořád tak nějak málo známá značka, ale to si prostě koupí člověk, který má relativně nějaký peníze, OK, jako to auto stojí milion, dobře, ale dá je do toho a nepotřebuje si dokazovat nic jako, nepotřebuje prostě nějakou extra značku, aby sousedi viděli, ale je prostě sám se sebou si jistý a tohle auto dokáže ocenit a využít. A to je přesně takový to určení toho auta, když ho dokážete ocenit a využít a ideálně fakt si ho nekoupíte jenom proto, abyste s ním jezdili ve městě, ale budete s ním jezdit i mimo silnice a občas podíváte se do terénu a bude vás jenom překvapovat, co všechno zvládne a jak dobře jede. A vy budete žasnout a budete spokojený, jak dobrý auto jste si koupili. Ten interiér je teda novej, moderní, klasický, vypadá dobře. Moc se mi líbí tohle provedení. Je to sice plast, ale takhle krásně tlustej. Tam jsou dvě USBčka, zásuvka 12V. Je to hezký, neomatlá se to. Tady je teda tenhle ten černý, ten klavírový lak, což je novinka, ale myslím, že jenom v téhle nejvyšší výbavě. Ten se teda umatlá, ale na to zase tak často nešaháte. Funguje tu všechno dobře, neotravně. Ovládání klimatizace je super, že ty kolečka jsou takový jako stabilní, nebo dobře se chytnou. To ukládání paměti sedaček tady vypadá hodně zastaralé. To je jako, z toho nejsem úplně 100% nadšenej. Mám takovej špatný pocit, že jsem řekl strašně málo mínusů, ale jak jsem říkal na začátku, Outback byl vždycky můj oblíbený, takže možná, dejme tomu, třeba nejsem nezaujatej. Já nevím, já je tady prostě ale nenašel. Já zkusím nějaký vymyslet, třeba projev toho automatu, OK, je to takový, já ne, mě taky nevadí do prčic, tak co já bych, tohle černý, umatlává se to, poškrábe se to časem, to mi úplně nevyhovuje. Tady můj oblíbený mírný kopec, dám S-ko, vypnu stop start. Je super, že třeba upozornění na vyjetí z pruhu si tady vypnete dlouze a ono zůstane vypnutý, že se nezapne po dalším startu. Stop start teda jo. No, zrychlení jízdu na 100. Prostě v pohodě. Ten motor nemá nějak přehnaně výkonu, ale je to prostě kombík s určením do terénu. Ale koukněte, jak si prostě můžete, já vím, že si zas tak moc nedovoluju v těch zatáčkách, ale jak si to můžete užít, jak prostě ty zatáčky můžete, neříkám říznout, ale teď mám teda to S-ko.
No a je to hrozně příjemná jízda. No a takhle jsem prostě si drandil, když jsem se potřeboval někam dostat, vzal jsem to po okreskách a jenom jsem takhle jel a užíval jsem si to. A prostě byla to taková pohoda. S tímhle autem víte, že nezůstanete někde viset, protože ten pohon těch všech kol je prostě dobrý, funkční, promakaný. A můžete mu věřit, takže se můžete podívat tady mimo cestu, kdybych tady chtěl někam vyjet třeba na to pole, nevím, proč bych to dělal, ale tohle auto to zvládne, protože je vysoký a má permanentní pohon všech kol. Zároveň ale spotřeba, nevím, co se tam změnilo na tom motoru nebo na převodovce možná, protože i ten záběr a to chování celkově mi přijde lepší oproti tomu minulému roku, ale moc informací jsem tam o tom nenašel, že by se tam něco měnilo, možná to jenom nějaký můj pocit, ale fakt mi přijde, že ta převodovka se chová líp a ten motor, že je prostě takový živější, příjemnější a úspornější, ale to opravdu bylo vidět, že je úspornější, to jako to tam bylo. Já bych tady mohl udělat ještě to, že vám ukážu, kolik točí na 90, což nevím, jestli někoho bude zajímat, ale bude to možná zajímavý srovnání, kolik točí při 90 takhle na ten sportovní režim. Takže 90 na sportovní nebo 88 na sportovní a na inteligentní. No, takže nějakých 1600 otáček a na sportovní 2000. Na ten sportovní tam drží ty otáčky, že máte ten výkon. Já si přepnu tady na to manuální řazení. 5, 4, 3 a klidně 2. A nechá to až k 6000 vytočit. 3 teď. Jako jasně, je to lineatronik a plno lidí to třeba pořád bude nemít rádo. Ale ty pádla fungují a funguje to rychle. Zažil jsem CVTčka, kde máte pádla a jsou úplně k ničemu, protože prostě nefungují, protože mají pomalou reakci a nepoznáte tam ty změny. Tady to fakt jako cítíte, vidíte. Co říci závěrem? Oblíbený auto to bylo, je a asi bude. Outback je prostě, je to skvělý univerzál, do kterého se vejde strašně moc věcí do kufru, protože je velký. Vzadu máte místo, jestli dáte nohu přes nohu, vepředu plno místa. Je vlastně úsporný na to, že je to automata permanentní čtyřkolka, 2,5 litrový motor bez turba, je pohodlný, jede příjemně a ve výbavě vlastně za těch 950 tisíc za tu základní cenu máte všechno, co potřebujete. Za mě je to dobrý auto a pořád ho mám rád a tahle generace vůbec nevyměkla. Nedělá nic hůř než ta předchozí, naopak, já myslím, mám z ní ještě lepší pocit než z té předchozí generace a to je dobře. To je dobře, když se věci vyvíjí k lepšímu a vy pak máte takový ten pocit, že ta automobilka na vás myslí a vychází vám vstříc. Na druhou stranu je dobrý, že tady těch změn není zas tak moc, že to není nějaká drastická změna, protože pak by vás samozřejmě mrzelo, kdybyste si koupili modelový rok ten předchozí, že vyšel novej, kde prostě se změnila polovina věcí a to auto je úplně jiný. Tady je tak jako zdokonalený to auto. Tak jako dotažený k, neříkám dokonalosti, nic není dokonalý. Samozřejmě najdou se tady nevýhody, co je tady, co mě tady šlo. Třeba ty světla dálkový. To automatické přepínání nefungovalo úplně stoprocentně. Někdy se prostě sami vypli ty světla, protože si mysleli, že protijede auto, ačkoliv tam žádný nejelo. Zapnou se ty automatické dálkový světla, až když jedete nad určitou rychlost. Takže já jsem někdy fakt musel ručně si tady přepnout na jako ručně zapnout světla a pak pustit klasický dálkový, protože jinak bych jel v podstatě poslepu. Tak já doufám, že se vám test líbil, i když byl takhle jako dost pozitivní. Děkuji vám, že jste dokoukali až sem a uvidíme se u dalšího videa. Díky moc, že mě podporujete a že mi píšete prostě ty fakt jako pozitivní komentáře. To je fakt, ani netušíte, jakou mi to dělá radost a jsem za ně fakt hrozně moc rád. Tak díky moc, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.